Tak. Tak bracho. Já nebudu. Ne, já to točím na nás. Tak, zdravíme z Kyní. Ahoj, Kyní. Čauky, je tady výborně. Jo, souhlas. Tak, jdeme. Tak jdeme. No, Natočit. jen tutok, tak jdeš, tutok. Nádhera. Sedneš si tam? Ne. Král zámku, mám židli, mám židli. Já je. Jo, jo. Tak. Jen tu voda, tutok. Pitná, je? Nevím. No, dobré. Kupat se nebudu. To je vodkou vlastně. Tady máme nějaké krámky. No. Haribo, krekry. Dobré. Půlky hned. Se slovem na skyně. Může být. Tak, jdeme točit resort. Jambo. Tady. Pole, pole. To je aloe vera. Pěkná dupa. Toto všecko je moje. Toto chcem postavit tamto. To je kvítko, toto. Almos, los. To je ostrožná. Tak dobrý. Vedlejší rezort a to je Ibišek, ne? Vyšek je červený. Nějaké kvítko. Počítám, co to bude. Máš pokoj? Ne. Ne. Ještě nižší. Aha. Je to víc jak svině. Jde tam. Nestíváme, jestli to je travé nebo umělé. Travé, člověč. To... Ne, to bude taky. No. Až mávnu, tak půštěj. Zalevají tak hadici jak hasiči. To jo? No. Tady je nějaký strom s bílýma květama.